Om Agyanatimirandasya Kinanamasarakaya Shakshuramitamina Tasmai Shri Gurave Namaha. Shri Chaitanya-manovistam Sapitam Yena Bhutale Svayam Bhakadamaya Dadati Swapadantu. Vandeham Shri Guru Shri Kadamba Kanana Shri Guru Vaishnavamscha. Shri Rupam Sagarjatam Sarvana Raganatam Vitam Tam Sajivi Sadvaitam Savadutam Parijana Sahitam Krishna Chайтаня-caritamrita Shri Radha Krishna Padam Sahagananda Shri Sankara. Hey Krishna Karuna Sindhu Dinabandha Jagatpate Kopesa Kopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Golam Kri Radha Vrindavaneshwari Vrishabhana Shrita Devi Pranamani Haripriye Vanchakal Patruvyacha Kripasnudhyevacha Patitan Pavanevyo Vaishnavevyo Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Srivasati Gaura Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. This morning, we were speaking about Lord Chaitanya, who was speaking to Vallabhacharya. Who's the translator? Ah, there you go. And Sri Chaitanya Mahaprabhu said that actually, I'm just a Mayavadi sannyasi. What do I know about Krishna? But Advaita-charya, he is directly the Supreme Personality of Godhead. Ale Advaita-charya, on je nejvyšší osobnost božství přímo. He is very expert in the scriptures. On je velký expert na písma. And he's unparalleled in his understanding of all the revealed scriptures. Nikdo se mu nevyrovná, co se týče jeho pochopení všech zjevených písem. And the devotional service of Lord Krishna. A oddané služby Pánu Krishnovi. Therefore he is called Advaita-charya. Proto se mu říká Advaita-charya. And in the next verse, which I didn't read this morning, it says, Yar kripate me lecture haya Krishna bhakti, ke kaite paratkara Vaishnavada shakti. He is such a great personality. A v dalším verši se říká, on je tak velká osobnost, that by his mercy, že jeho milosti, he can convert even the meat eaters. Může konvertovat i pojídače masa. Mlechas to the devotional service of Krishna. Mleči může konvertovat k oddané službě Krishnovi. Who therefore can estimate the power of his Vaishnavism? Proto kdo může odhadnout sílu jeho Vaishnavismu. So in this way Sri Chaitanya Mahaprabhu was speaking. Tímto způsobem mluvil Sri Chaitanya Mahaprabhu. And he was describing the glories of Advaita-charya. Popisoval slávu Advaita-charya. In the Chaitanya Bhagavat, it is highlighted that it was because of Advaita-charya that Sri Chaitanya Mahaprabhu appeared in this world. Chaitanya Bhagavatě je zdůrazněno, že kvůli Advaita-charyovi se zjevil Sri Chaitanya v tomto světě. Advaita-charya was seeing that at that time in Navadvip, most people, although they were studying the Vedic literature, had become atheists. Advaita-charya viděl, že většina lidí v Navadvipu, i když studovali védskou literaturu, tak se stali ateisty. He was seeing they're simply engaging in this debating on matters of logic. Jednoduše se starali o debaty, co se týče logiky. They're arguing about Sanskrit roots and meanings. Argumentovali o sanskritských kořenech a významech.
But they're not speaking about the Supreme Personality of Godhead. Ale nemluví o nejvyšší osobnosti božství. Advaita-acharya somehow or other was thinking, how can I change the mind of these people? Advaita-acharya přemýšlel, jak můžu změnit mysl těchto lidí. And although Advaita-acharya himself was the Supreme Personality of Godhead, A ačkoliv Advaita-acharya sám byl nejvyšší osobnost božství, in the Caitanya-caritamrita, he is identified as none other than Lord Mahavishnu. Čайтanya-caritamritě je řečeno, že on se neliší od Mahavišnua. Still, Advaita-acharya had the desire for the Supreme Lord, Sri Krishna, to appear in this world. Přesto Advaita-acharya měl tu touhu, aby se nejvyšší pán Šri Krishna zjevil v tomto světě. And for a long time, he was praying for the Lord to appear. Dlouhou dobu se modlil, aby se pán zjevil. But although he was praying, he felt no guarantee that his prayer would be successful. Ale ačkoliv se modlil, tak neměl jistotu, že ta modlitba se splní. I mean, that is a familiar concern. All of us also are wondering sometimes, will our prayers be successful? Tohle my všichni známe, my všichni se někdy modlíme a pak nevíme, jestli naše modlitba bude úspěšná. And you just never know. Prostě nevíme. But then one day, Advaita-acharya was reading the Caitanya-caritamrita. Potom jednoho dne Advaita-acharya četl Caitanya-caritamritu. And there he read an interesting passage. Tam byla zajímavá pasáž. He read that the Supreme Lord said, if anyone worships me and just offers me a leaf and some water, Bylo tam napsané, že jestliže mě někdo uctívá a obětuje mi jenom nějaký lístek a vodu, I will have nothing in my possession to repay that offering. tak já nevlastním nic, co bych mu mohl dát na oplátku. And therefore, I will be obliged to just offer myself. Proto budu zavázán se takové osobě dát sám sebe. When Advaita-acharya read that passage, he was thinking, this is it, this is it, I have the answer. Když to četl Advaita-acharya, tak si myslel, no to je ono, tady je ta odpověď. So long I have prayed, but how to know that the Lord will answer my prayer? Tak dlouho jsem se modlil, ale jak mohu vědět, jestli Pán odpoví na tu modlitbu? But now I know to get a sure result. Ale teď vím, jak získat jistý výsledek. I will worship the Lord with Ganga water and tulasi leaves, and he will be forced to give himself in exchange. Já budu uctívat Pána s vodou Gangy a lístky tulsi a on bude přinucen vlastně vysplnit tu touhu. In this way, some are saying that Advaita-acharya worshipped the Shaligram Shila to make the Lord appear in this world. Někdo říká, že Advaita-acharya uctíval Shalagram Shilu, aby přinutil Ježíšova Pána, aby se zjevil v tomto světě. But I sometimes say that it was a conspiracy. Ale já někdy říkám, že to bylo spiknutí. He wanted to force the Lord to appear in this world. On chtěl přinutit Pána, aby se zjevil v tomto světě. And he found the way in the Caitanya-caritamrita. On našel ten způsob v Caitanya-caritamritě. Meanwhile, they did not recognize the Lord anywhere. A mezi tím oni Pána nikde nepoznali. So Advaita-acharya had worshipped the Shalagram Shila with Ganga Jal and Tulsi leaves, but still no sign of the appearance of the Lord. Advaita-acharya uctíval Shalagram s vodou Gangy a Tulsi, ale přesto nebylo nikde vidět, že by se Pán zjevil. In the house of Srivas, every night kirtan was going on. Každou noc dělali kirtany v domě Sriváse. And at one point, the local villagers were complaining. A vesničani si někdy stěžovali. They were complaining that by this chanting, he will attract the attention of the Muslim rulers. Stěžovali si tímhle zpíváním přitáhnout pozornost muslimských vládců. And they will come
and destroy our entire village. Oni se přijdou a zničí celou vesnici. So in the Chaitanya Bhagavad it is described that the villagers were deciding to cut the house of Srivas loose and throw it in the river. Takže v Čajtaně-caritamrita je řečeno, že ti vesničané chtěli celý dům Srivase svrhnout do Gangy. So of course that means a house made of bamboo and bamboo poles and chetai walls or walls made of mats. Takže to znamená, že ten dům byl postavený z bambusu a různých těch rohoží a tak. And when Advaita-acharya heard that they were planning to throw the house of Srivas in the river, then he said, A když Advaita-acharya se dozvěděl, že chtějí ten dům hodit do Gangy, tak pak řekl: if now the Lord will not appear, I myself will show my four-armed form and with my Sudarshan chakra will cut the heads of these atheists. Když se teďka Pán nezjeví, tak já sám ukážu svou čtyřokou podobu a Sudarshan čakrou usekám všem ateistům hlavy. In this way, tension was building up. Takže se hromadilo napětí. So the great mystery that we find there is that Advaita-acharya, who is the Supreme Personality of Godhead, is worshipping the Supreme Personality of Godhead in the form of the Shaligram Shila to make the Supreme Personality of Godhead appear. Tady je obrovské tajemství, že nejvyšší osobnost božství Advaita-acharya uctívá nejvyšší osobnost božství v podobě Shaligram Shily, aby přiměl nejvyššího Pána, aby se zjevil. So any outsider who might hear about this would ask like, why? Takže nějaký člověk zvenku, kdo by tohle slyšel, tak by se zeptal, proč? Which I think is an appropriate question. Což je správná otázka. And the answer, of course, becomes apparent later on. A tu odpověď uvidíme později. That although Advaita-acharya was the Supreme Personality of Godhead, Že ačkoliv Advaita-acharya byl nejvyšší osobnost božství, in the form of Mahavishnu, v podobě Mahavišnua, he was the avatar or the incarnation of the Supreme Lord. takže on byl avatar, inkarnace nejvyššího Pána. And as the incarnation of the Lord, he was certainly invested with divine power. Jako inkarnace měl veškeré božské síly. And thus he was able to complete the mission of any of the incarnations of the Lord. Proto byl schopen vykonat misi jakékoliv inkarnace Boha. Paritranai sadhanam vinasya satuskritam dharma samstapanatya sambhavami yuge yuge. He was able to establish the principles of religion, to annihilate the demons. Byl schopen ustanovit náboženské zásady, zničit démony. In this way, he was able to fulfill the mission of the incarnation of the Lord. Tímto způsobem on byl schopen splnit tu misi inkarnace Pána. But yet, although the incarnations of the Lord appear time and time again for that purpose, to establish principles of religion and annihilate the demons, Ale ačkoliv různé inkarnace se zjevují za tímto účelem v různých dobách, aby ustanovili náboženské principy, zničili démony, Advaita-acharya was not interested in this mission. tak Advaitu nezajímala tahleta mise. Therefore, he did not take up that mission, although he could. Proto tu misi nevzal, ačkoliv mohl. But he took up another mission. Ale vzal si jinou misi. The mission to make the Supreme Personality of Godhead, Sri Krishna, himself appear in this world. A ta mise byla, aby poprosil Šri Krishnu, nejvyšší osobnost božství, aby se sám zjevil v tomto světě. As we discussed earlier today, Ete Chamsa Kalapum Sa Krishna Stu Bhagavan Swayam Indrari Vyakalam Lokam Ridiyanti Yuge Yuge. Amongst all these various incarnations of the Lord, Mezi všemi těmito různými inkarnacemi Pána, either the amsa, the plenary portions, or the portions of the plenary portions, the kala,
Ať už jsou to úplné části amša nebo části úplné části kala. Of all these forms, Krishna is Bhagavan Swayam. He is the original Supreme Personality of Godhead. Tak ze všech těchto různých podob, tak Krishna, Bhagavan Swayam je sám nejvyšší osobností božství. And it is only that Supreme Personality of Godhead, Sri Krishna himself, the original Supreme Lord, who can give pure love of God for himself. A pouze Šri Krishna, nejvyšší osobnost božství samotný, může dát čistou lásku sám k sobě. That goes beyond establishing religion. A toto je nad ustanováním náboženských zásad. That goes beyond killing the demons. To je nad zabíjením démonů. So therefore we understand that this movement is more than a religious movement. Proto chápeme, že toto hnutí je víc než nějaké náboženské hnutí. A religious movement may establish places of worship. Náboženské hnutí může ustanovit místa, kde se uctívá. A religious movement may offer scriptures. Náboženské hnutí může dát nějaká písma. A religious movement will contain a process. Náboženské hnutí bude obsahovat nějaký proces. For purification. Pro očišťování. And many religions in the world are approaching love of God. A mnoho náboženství světa takto přistupuje k lásce k Bohu. But none of these religions can actually fully reach the goal. Ale žádné z těchto náboženství nemůže ve skutečnosti plně dosáhnout toho cíle. Because that goal of pure unalloyed love of God can only be given by the Supreme Lord himself. Protože tento cíl čisté, ryzí lásky k Bohu tu může dát pouze nejvyšší osobnost božství samotná. Not by any prophets. To nemůže dát žádný prorok. Not by any incarnations. Žádná jiná inkarnace. But only by Krishna himself. Ale pouze Krishna samotný. Therefore, Sri Chaitanya Mahaprabhu came. Proto přišel Sri Chaitanya Mahaprabhu. And therefore, Sri Chaitanya Mahaprabhu came to give the topmost to anyone and everyone. Sri Chaitanya Mahaprabhu přišel, aby dal to nejvyšší úplně každému. And that is what this movement is. A to je tohleto hnutí. So not a religion. Takže to není náboženství. Not like just offering a process. Není to, že pouze dáme nějaký proces. Not just offering some scripture. Ne, že nabízíme písma. But rather offering pure love of God. Ale spíše nabízíme čistou lásku k Bohu. And in this way Advaita-acharya transformed even the meat eaters. Tímto způsobem Advaita-acharya konvertoval i jedlíky masa. Because it was by his prayer, by his puja, by his worship that Sri Chaitanya Mahaprabhu appeared. Protože díky jeho modlitbám, jeho půdže, jeho uctívání se zjevil Sri Chaitanya Mahaprabhu. And then the most unlikely things started to happen. A pak se začaly dít úplně nepravděpodobné věci. Then, even in remote places in the world, Dokonce pak i na odlehlých místech světa. Even in remote places in the world, suddenly Sankirtan was going on. I na vzdálených místech světa se najednou odehrával Sankirtan. In remote places in the world, people suddenly changed. Na odlehlých místech se lidé najednou změnili. And took up Krishna consciousness. Přijali vědomí Krishny. How is it possible? Jak je to možné? Were they convinced? Byli přesvědčeni? Were they systematically convinced that this Krishna consciousness was offering a better way of life? Byli systematicky přesvědčeni, že toto hnutí nabízí lepší způsob života? Did these meat eaters understand that
that this process was offering the highest love of God? Pochopili tito jedlici masa, že tento proces nabízí nejvyšší lásku k Bohu? No. Ne. Most of them not. Většina z nich ne. Most of them came because they liked the halva and the cheese sabji on the Sunday feast. Většina z nich se připojila, protože měli rádi halvu a syrové sabji na Sunday feast. Most of them came because of the Harinam. Většina z nich přišla kvůli Harinamu. And then, behind there was the pure devotee. A zatím vším byl čistý oddaný. In an early Back to Godhead magazine, V raných číslech časopisu Back to Godhead we find a description of the devotees waiting for Srila Prabhupada. Tam je popis, jak oddaní čekali našeho Prabhupádu. Actually, the whole magazine is practically about the activities of Prabhupada. Ve skutečnosti celý ten časopis je prakticky jenom o činnostech Prabhupády. And here it is described how the devotees were waiting for Prabhupada to come down from his quarters. Tam je popsané, jak oddaní čekali, až Prabhupáda se stoupí ze svého bytu. And they had kirtan after kirtan. A měli kirtan za kirtanem. And still, Prabhupada didn't come. A Prabhupád pořád nepřicházel. But they didn't mind. Ale jim to nevadilo. So then they asked Kirtanananda, who at the time was the only sannyasi to speak. Tak pak poslali Kirtanandu, který byl v té době jediný sannyasi, aby se šel zeptat. And he said that, Nebo aby něco řekl. he said, how did this miracle happen? On řekl, Kirtananda, jak se stal tento zázrak? That we all have changed. Že my všichni jsme se změnili. Where were we 1 year ago? Kde jsme byli před rokem? Where were we even 6 months ago? Kde jsme byli před půl rokem? He said, the only reason we are here is because of the association of a pure devotee. A on řekl, jediný důvod, proč jsme tady, je díky společnosti čistého oddaného. So different people may come to this movement for different reasons. Takže různí lidé můžou přijít do toho hnutí z různých důvodů. Some may like prasadam. Někomu chutná prasáda. Some may like the kirtan. Někdo má rád kirtan. Some may come to a festival. Někdo přijde na festival. And some devotees have very individual experiences. A někteří oddaní mají velice individuální zážitky. We hear that once Jayananda, as he was building the chariots for Rath Yatra, tried out some new wheels. Slyšeli jsme příběh, jak Jayananda stavěl ty nové vozy na Rath-jatru a zkoušel nějaký nový druh kol. And Prabhupada said, don't change the wheels. Prabhupáda řekl, nedávej tam ty jiná kola. But the news reached too late, and the old wheels had already been destroyed, so they were forced to put the new wheels anyway. Ale bohužel už bylo pozdě, ty stará kola už byly rozebraný a zničený, tak tam museli dát ty nový. And the cart was big. A ten vůz byl obrovský. So the carts couldn't carry, there were too much weight for the wheels. Takže ty vozy byly moc těžké na ty kola. And as a result, the wheels began to lose their shape. Takže ty kola se začaly deformovat. And instead of round, they became egg-shaped. A místo, aby byly kulatý, tak byly jako vajíčko. And the chariot somehow or other was driving on these egg-shaped wheels. A ten vůz tak nějak jel na těch oválných kolech. And in Vrindavan, we have one devotee who is an artist, and his name is Bhaktisiddhanta Prabhu. V Vrindavanu je jeden oddaný, který je umělec, jmenuje se Bhaktisiddhanta Prabhu. Disciple of Srila Prabhupada. Žák Srila Prabhupada. And he was just in the street when this Rath Yatra cart with the bad wheels, with the egg wheels, came down the road. A ten oddaný byl na ulici, když zrovna projížděla ta Rath Yatra s těmito šišatými koly. And he said,
It was amazing. It was amazing. A on řekl, to bylo ohromující, to bylo úžasné. He said, in this amazing procession came down the street. Ten úžasný průvod šel po ulici. And there was a chariot coming down the street. A po té ulici jel vůz. And instead of riding through the streets, the chariot was walking through the streets. A místo toho, aby ten vůz normálně jel, tak ten vůz vlastně šel po ulici. He said that impressed him so much that he decided to join. Řekl, no to na mě udělalo takový dojem, že jsem se rozhodl připojit. Somehow or other, Krishna makes an arrangement for everyone to come. Tak či onak Krishna udělá nějaký aranžmá pro každého, aby se připojil. So we've all come to this movement for so many different reasons. Takže my jsme do tohoto hnutí přišli z tolika mnoha důvodů. But in the end, there is one reason why we stay. Ale nakonec je tady jeden důvod, proč zůstáváme. And that is because behind this movement there is a pure devotee. To je proto, že za tímto hnutím je čistý oddaný. And Srila Prabhupada, who is the living example of everything these teachings contain. Srila Prabhupada je živý příklad veškerých těchto učení. And when we have a movement that propagates that this movement is offering the highest teachings of love of God. Tady máme hnutí, které propaguje nejvyšší lásku k Bohu. Then we see that embodied in Srila Prabhupada. A my to vidíme stělesněné ve Srilovi Prabhupádovi. And Srila Prabhupada quoted the verse, Aham sarvasya prabhavo mata sarvam pravartate iti mata bhajante mam buddha bhava samamvitaha. I'm the origin of everything spiritual and material. Srila Prabhupada citoval tento verš Aham sarvasya prabhavo, já jsem původem všeho duchovního i hmotného. The wise who know this perfectly worship me with love. A moudří, kteří to vědí, mě uctívají s láskou. And Prabhupada says this means that the devotee is not only loving Krishna, but he also loves Krishna's creation. Prabhupada říká, takže to znamená, že oddaný nejen, že miluje Krishnu, ale taky miluje celého stvoření. And this is what we saw. The most exalted love of God. A tohleto jsme viděli, nejvznešenější lásku k Bohu. And at the same time, love for all created beings. A zároveň lásku pro všechny stvořené bytosti. Love and respect for Krishna's energy. Lásku a úctu ke Krishnově energii. And in this way, Srila Prabhupada showed how to live perfectly. Tímto způsobem Srila Prabhupada ukázal, jak žít dokonale. And that is why we stay in this movement. A proto zůstáváme v tomto hnutí. And continue our life as being so different from everyone else. A pokračujeme v tomto životě, který se tak liší od životů všech ostatních lidí. This is the reason To je ten důvod, why we all stay. proč tady zůstáváme. Devotees for the rest of our life. Zůstáváme oddaní na zbytek života. Thank you very much. Děkuji vám moc krát. Srila Prabhupada ki jai.